Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás Detektor lži. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lži se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Generálním partnerem tohoto pořadu je 88. My děkujeme a Vladimíre, zapni ten detektor, začínáme. A mým dnešním hostem je tady Leo Brichta. Já tě tady vítám. Vypadáš úplně v klidu, vůbec ne nervózně. To uvidíme, až začneš pokládat otázky. Seděl jsi někdy na detektoru lži? Ne. Ne? Mm-hmm. Ne, nemáš se vůbec čeho bát, je to proložený takovýma jako easy otázkama, který tě potřebují dostat do nějaký jako fáze klidu, aby ten stroj fungoval správně. Samozřejmě máš i možnost neodpovědět, ale pozor, v tomto pořadu je tady ta možnost kompenzována pokutou. Ta pokuta je 1000 korun. To jsi mi, vole, neřekl, ale... To je správný, to je správný. A? Jo, tak to za ně dostaňte, no. Tak pojďte, vole, všichni. Nedostávám to z něj. Co je? Ale ještě je možnost, že odpovíš na všechno. Ta možnost se stát může, ale... A všechny ty peníze, které potom jsou v té pokutě, jdou na charitu, kterou ty vybereš. Ty vole, ale talíř, vole. Ne, fakt, jakože... Jste si nevšimli toho nosu, vole? Ne. No dobrý, tak jo. A teď přijdou ty benga, nebo co, vole? V klidu. Ty musíš, já jsem ty musíš v klidu, ale... V klidu. Čeká se, až budeš jakoby v klidu, aby... No já čekám na ty benga. To jako, ty vole. Myslíš si o sobě, že jsi dobrý člověk? Řekni, co si myslíš. Já nevím, co je definice dobrýho člověka. Kámo, jako nevím, to je, vole, jako tak širok, to je taková otázka, že můžu říct, myslím si o sobě, že jsem dobrý člověk, nikomu neškodím, nic špatný, až kromě jako lidem na tréninku, ty, jako, ty mydlím dost. Si myslím, že ano. Vypadá to, že jo? Nebo minimálně si to myslíš? To byla ta otázka. Jsou kočky lepší bytosti než lidi? Ano. Souhlasím. Mám 4. Frajer. Protože mám 4, to byla jednoduchá otázka, ale dobrá, takovýhle, to je dobrý. V tom pokračujem. Zaplatil jsi někdy nějaký účet na OnlyFans? Ne. To je co? Ceníme. Jo, protože jsem ho dostal zdarma. Dostal zdarma, okay. To jsem to mohl položit trošku jinak. Takže ti poslala prostě link, že se můžeš zadarmo podívat. Jo, zadarmo subscription. Super. Nice. OK. Kdo to byl? Necháme to být. Dobře. Bude to lepší. Dobře. Pojďme dále. Zkoušel jsi někdy nahrát vlastní track? Ne. Ani tě to nelákalo? Tak ty slyšíš můj hlas. Proč to je jako těžkej shit, no. To radši nechci vědět, co by z toho vzniklo. Jdou upravit nějaký filtry a tak. No, ty vole, radši ne. Dobře. Už jsem vymyslel hodně sraček a tohle jako vole v tom repertoáru nepotřebuju mít. OK. U hudby ještě zůstaneme. A zeptám se tě, jestli si myslíš, že toto je lepší interpret než tento? Hele, oba dva na tohle nebudu odpovídat, jsou to oba moje srdcovky, Kalin jako můj hodně dobrý kamarád. Kasonova, jak bysme, s ním jsem byl ty ve 14 dní zpátky na pivku a to se prostě debilně odpovídá na tuhle otázku. Každý má, vole, svý bangry, jestli chceš, abych odpověděl. To chci. Myslím si, že Kalin je lepší interpret než Kasonova. OK. A máš pravdu? Nebo říkáš, ale jestli je to pravda, to se asi takhle říct nedá, prostě fakt, vole, každý má svoje
každý má svoje jako bangry, ale teď prostě třeba poslední album Kasanovi se mi prostě tolik nelíbilo, zatímco poslední album Kalina, tak se mi prostě jako líbilo docela dost, takže tak. Mm-hmm. Četli ti v dětství pohádky? Ano, řecký bája pověsti. Jo, mám jí doma, čtu to furt. Nevěřil jsi někdy při nástupu do zápasu? Ano, nevěřil. Nevěřil jsi kvůli soupeři nebo kvůli sobě, že jsi podcenil třeba přípravu? Oboje. Buď když jsem šel do zápasu třeba zraněný nebo nemocný, necítil jsem se 100%, tak máš tam takový to pochybování o sobě. A potom třeba, když jsem přišel prostě jako s někým, si pamatuju, to bylo na mistrovství Evropy, to mi bylo 18 a zápasil jsem s Šamilem Musajevem, to bylo jako poprvé, co jsem ten pocit jako fakt zažil. Mm-hmm. A měl v té době 8-0 prostě, ty vole, ruský šampion, frajerovi, ty vole, 24, když jsem ho viděl tam na lapách a přede mnou tam zdemoloval pár frajerů. Jednou tam poslal do nemocnice vypínákem, tak jsem říkal, no ty vole, co tady dělám? Mm-hmm. Takže tomu jsem se jako úplně nevěřil. Nakonec jsem prohrál až na body, můžem říct, že mu to dali rozhodčí, protože to bylo v Rusku. Okay. Tak tam to je, že jo, buď soupeře zabiješ, je to remíza, nebo prostě to, nebo jsi prohrál. Ne, tak jako to bylo, kdy prostě jsem si úplně jako říkal, ty vole, je fakt dobrý, mm-hmm. Co s ním mám dělat? Stěžovalo si někdy vedení organizace na tvé chování? Ano. To je divný, no. Nějaký konkrétní příklad? Necháme to takhle, to je furt, vole, něco. A snažíš se to nedělat, když tě napomenou? Hele, já nejsem úplně jako asi ideální prototyp jako zápasníka, no. Jako něco tam je vždycky, nějaká ta omáčka k tomu, no ale tak potom by to asi nebylo tak zajímavý, že jo, kdybych, vole, dělal to, co všichni chtějí. Yes. Ale já to prostě neumím, no. Mm-hmm. Dělat to, co všichni chtějí. Musí tam být vždycky něco. Někdy je to na škodu, někdy je to dobře, ale spíš je to na škodu, no, ale tak ty vole, kdyby to bylo jednoduchý, dělal by to každej, že jo. Je to tak. Existují podle tebe pouze dvě pohlaví? Kámo, ty vole. Ano nebo ne? Ano, dvě pohlaví, ale genderů máme víc. Necháme to takhle. Lomeno. Jo. Tohle jsi získal, fanoušky. Tak já respektuju názor každýho, i když si myslím, že není správný. Okradl jsi někdy tohoto muže o peníze? Ne. Ty vole. Ne, nikdy. A nikdy bych to ani neudělal. Krásce nemá. Krásce nemá. Nikdy bych svým chábrům, nejlepším kamarádům nevzal ani korunu. To se ti vrátí. Moudro. To si zapište všichni. Klikl jsi někdy na reklamu nadržené maminky ve vašem okolí? Jo, kdo to neudělal, ty vole. Ano. A najednou. Kam až ses dostal? No jako trochu mi to spíš zavirovalo počítač, ale to nebudem řešit. No. Tak proč myslíš, že jsem pak studoval IT, že jo? Přesně kvůli těmhletěm případům. Jo, aby ses nechceš, na to dal aby pozor. Se ti to stalo. Mm-hmm. Pak tě tam stahuje, ty vole, terabajty, vole, hentaje a to fakt nechceš. Nechceš? Ty vole, nebo chceš? No já právě. Záleží, veď? Tak ty vole, já nevím, teď jestli to chci nebo nechci, no. Až mě dostal trochu do rozpaku. Mm-hmm. To jsme rádi. Propagoval jsi někdy značku, které jsi sám nevěřil? Ano. Necháme to tak, nebo nám řekneš jako? Necháme to tak. Chybama se člověk učí. To
to asi pak můžete vidět u Mikýře, jak to tam to, a s Mikýřem jsem se jako viděl. Dobře jsme pokecali jako normálně o všem, a tak tam to video, tam je to docela zřejmý, jakože co jako ta značka dělá, že jo. Mm-hmm. Tak potom rovnou jsem to utnul, tu spolupráci. Takže poučil ses. Ano, ano. Je toto lepší fighter než toto? Aktuálně ano. Ano. Jako říká se mi to stíhou na srdci, ale jako ten sport neujebeš, no. Uh-huh. Utíkal jsi někdy před policií? Ano. Chytli tě? Ano. K tomu se váže další otázka. Zatkla tě někdy policie? Ano. Se vším všude měl spouta? Jo, ano. Bohužel, no. Chybama se člověk učí. Jak říkáš? Něco si tady z toho našeho rozhovoru vzal? Tak. Vemte si všichni z toho něco. Ale pustili tě, koukám. Takže dobrý. No jo, zaplať mámu. Na jak dlouho? Dostal jsi za zápas někdy více než 250 tisíc korun? Ano. Ale sponzoři, vole, mám vás rád, neopouštějte mě. Já jsem si to fakt vydřel. Byly to fakt těžký zápasy, věřte mi. Myslíš si, že byl Vémolův zánět skutečný? Ano. Podle čeho soudíš? Podle toho videa? No, mamka dělá jako v jedné firmě a jako říkala, že to jako tam dělá jako do medicíny a tak, mm-hmm. a jako slyšela, že jako na tom nebyl úplně nejlíp, že asi něco pravdy jako na tom bude, takže okay. mi to jako takhle řekla nějak z první ruky, takže jsem tomu věřil, i když jako na začátku jako úplně ne, no. Okay. Řekl jsi někdy miluji tě a nemyslel to vážně? Tyva, jsem to tolikrát jako nepoužil, takže ne. Mm-hmm. Okay. Zaplatil jsi někdy za sex? Snad to neuvidí máma. Ano. A nelituju toho. OK. Kolik to stálo? Ty vole, docela dost. To byl to nejlepší sex v životě. Fakt jo? Jo. Tak to chápu, že to nelituješ. Stydíš se za nějakou holku, se kterou jsi spal? Ano. Budeme jmenovat? Ne, ty vole, po každý party, vole, to je vždycky. Kdo se nestyděl, tak kam on nikdy pořádně nezapařil. A víš, co se říká, v 6:05 ráno si nevybíráš už, vole. Yes. Natočil ses někdy při sexu? Ano. Dotyčná o tom věděl? Aspoň? Ano. Jo. Měl jsi někdy sex ve školní budově? Ne. Jsi uchylný, ty vole, ve škole. Se chodíš učit, ne? OK, tak to jsem se měl zeptat. Lhal jsi nám někdy během tohoto rozhovoru a detektor to nepoznal? Ne. To je dobře. Tak to má být. A ty jsi nám ani jednou nezalhal dokonce? Ne, tak proč bych lhal? Dobrý. Jako musím říct, jako fakt ze začátku jsem se bál, jako co to bude za otázky, nebo vole, jako jestli budu muset na to odpovídat, že se mě tam budete ptát, ty fakt jako... My nechceme, aby tě zavřeli. No to jsem rád. Chceli jsme to trošku tak nějak jako... To vás je málo teda. Ale jako asi bychom zvládli i nějaký jako... Horší, ale nám už by sem nechtěl nikdo pak chodit. Ne, jako dobrý otázky, jako v pohodě, ale musím říct, že ze začátku jsem se bál, jako co to bude za otázky, víš, jako že budou, že to budou fakt prostě jako spíš sračky. Jaký otázky jako, se zbál?
Ty vole, jestli jsem, vole, třeba někdy píchalší maila, ne? Furt napojenej, vole. Mám se zeptat? Radši ne. Nevím, jako sračky, že to bude jako pak nepříjemný, třeba máš food, máš rád food fetish, vole, nebo já nevím, prostě něco takového, že jo. To není nepříjemný. No jasně, že ne, ale tak něco takového jsem řekl, prostě takovýhle kraviny, ale jako dobrý otázky, dobře zvolený, takže děkuju, dobrá zkušenost. My taky děkujeme, že jsi přišel a snad to je naposled, co seš na detektoru, že? Budem ti držet palce. Děkuju. Jsi velmi hodnej s otázkama. Jo, proto jsi mi pochválil. Cigánská politika. Buďte hodný. Budem. Followuju The Mag, jo, dobrá. Jak se jmenuje, nejupřímnější rozhovor? To ještě uvidíme. Jsem frajer. Nic, jo. Shoutout policajtům, který mě poznali. A třeba nás zastavili, jsme jeli třeba ve starém merglu, nějaký S něco, úplně přehulený jak psy, prostě ještě koušel z okna, prostě úplně nesmysl. Jako řidič byl střízlivý, ale všichni nakouřený jak psy, co jsem i píchal mě šťandů. Jsem řekl jak čurák, za to se omlouvám. Stalo, že jsem dal na treku třeba, jsem si řekl, ty píčo, zabil jsem. Jste čuráci. Jestli budete tak pokračovat, odcházím. Ale ne, teď Satan, brácho, ty moc dobře víš, já jsem něčí král, že tě kryjou záda. Os. Dejte tam modrou. Kraje záda i tvý holce.